začátkem listopadu proběhlo na Kralupské radnici veřejné zasedání zastupitelstva města. Podívejme se teď na několik bodů jednání. Město Kralupy zamýšlí navrhnout nové řešení městského centra. Důležitý podíl rekonstrukce centra města je také zlepšení současného nevyhovujícího ekologicko-energetického stavu. V tomto směru usilují Kralupy o získání dotace v rámci programu Interreg 3B CACES ve spolupráci s partnerským městem Hennigsdorf. Území Kralupského městského centra je v současné době zasaženo emisemi z lokálního vytápění, ohřevu užitkové vody a technologickými účely. Efektivním řešením by byla náhrada lokálních tepelných zdrojů centrálním zásobováním teplem. Tím by se zredukovaly emise oxidu dusíku a oxidu siřičitého asi o 600 000 kg za rok, což by se příznivě projevilo na životním prostředí v celém městě. Podmínkou pro získání finanční dotace je 25% účast města. Zastupitelé tedy souhlasili s tím, že v případě schválení projektu poskytne město 69,5 tisíc euro jako svůj podíl na dofinancování rozpočtu z celkové částky 278 tisíc euro. V rámci rozpočtových opatření schválili zastupitelé přijetí finančních prostředků na základě smlouvy o dílo od Stadtwerk Hennigsdorf ve výši 288 130 korun. Jsou určeny na přípravu energetického konceptu městského centra jako podkladu pro vypracování žádosti o dotaci. Další rozpočtové opatření bylo schváleno v souvislosti s přijetím státní dotace na výstavbu domu s pečovatelskou službou v ulici Vluhu s 59 bytovými jednotkami. Celková dotace činí 35 400 000 korun. Dále Kralupy obdržely limitovanou investiční dotaci od Státního fondu rozvoje bydlení ve výši 1 280 000 korun na výstavbu 3 půdních bytů v domech ve Smetanově ulici. Finanční odbor městského úřadu předložil zastupitelstvu ke schválení rozpočtový výhled do roku 2007. Ten obsahuje kromě plánovaných příjmů a výdajů zejména přehled o dlouhodobějších závazcích a pohledávkách, o finančních zdrojích a dlouhodobě realizovatelných záměrech. Podle zákona je rozpočtový přehled pomocným nástrojem územního samosprávného celku, sloužícím pro střednědobé finanční plánování. Může být průběžně aktualizován na základě nových skutečností a každá změna bude předložena zastupitelstvu města. Dále městští zastupitelé jednali o výši místního poplatku za sběr, přepravu, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů. Podle kalkulací za rok 2004 technické služby města vynaložily na svoz odpadu z kontejnerů a popelnic, za svoz mobilních kontejnerů a za provoz sběrného dvora bezmála 8 milionů korun. Místní poplatek pro rok 2006 schválili zastupitelé ve stejné výši jako letos, tedy 500 korun na poplatníka. Sportovní komise vyhodnotila žádost hokejového klubu Kralupy o příspěvek ve výši 55 000 korun na sportovní akce přesahující rámec regionu a doporučila ji zastupitelům ke schválení. Příspěvek bude poskytnut z kapitoly rozpočtu určené na sport. Příspěvky do 50 000 korun schvaluje Rada města, která na svém jednání odsouhlasila 35 000 korun pro fotbalový klub Čechie Kralupy, 12 000 korun oddílu tenisu, 40 000 korun basketbalovému klubu Junior, 40 000 korun oddílu volejbalu, 35 000 korun fotbalovému klubu Kaučuk Kralupy, 15 000 korun šachovému klubu Kralupy a 35 000 korun basketbalovému klubu Kaučuk. Jedná se o příspěvky na sportovní akce pořádané v období od září do prosince letošního roku. Z rezervy města musí být zaplacen 1 milion korun na úhradu elektrické energie na veřejné osvětlení v Kralupech v roce 2005. Od začátku roku vyplatili technické služby 2 miliony 700 tisíc korun za elektrickou energii na veřejné osvětlení a v listopadu musí uhradit dalších 855 tisíc korun. Stávající rozpočet odboru realizace investic pro veřejné osvětlení ve výši 2 miliony 630 tisíc korun je tedy nutné navýšit o 1 milion korun. Vedoucí odboru realizace investic pan Sypecký zdůvodňoval, proč k této situaci došlo. Nárůst ceny energie cítíme všichni v našich domácnostech. V městském rozpočtu však nebyly prostředky na energii dostatečně navyšovány.
Ředitel technických služeb uvedl, že černé odběry zatím v Kralupech nebyly zjištěny, ale spotřeba energie mírně stoupla také vlivem rozšiřování veřejného osvětlení ve městě. Na říjnové schůzce zástupců komisí Rady města, zastupitelstva města a městského bytového podniku bylo dohodnuto ponechat k jednání s nájemníky privatizovaných domů nabídnuté ceny bez dalšího snižování. Zastupitelé vzali na vědomí vyjádření komisí, rozhodování ale nebylo jednoduché. Nevím, jestli teda je úplně nejlepší teda ponechat ty ceny tak, jak jsou, protože ty částky, o kterých se tady hovořilo, že budou potřeba investovat, a pokud teda to není možné na tom, co se dohodnout na snížení ceny, tak podporuju tu variantu C a doporučuji té 10 let na splatnost, aby teda měli možnost rozdělit si to, rozdělit to financování mezi částečným investováním do těch nových baráků nebo do těch svých starých baráků a částečně na splátky. Já už jsem tady jednou vysvětloval, že bohužel při těch jednotlivých posudcích nelze zohlednit stav jednotlivých bytů. Pořád tady z toho vychází a i teda myslím si, že dost na to lidi reagovali, že ty byty nejsou všechny ve stejném stavu. Jsou tam byty, které třeba nemají koupelnu, mají záchod na chodbě a my to prodáváme v těch barácích za stejnou cenu. Pan Čechman navrhl znovu projít domy určené k privatizaci a odlišit ceny některých znevýhodněných bytů. Tlačí na nás, abychom snížili cenu, a my jsme taky správci majetku. A měli bychom být zodpovědní na to, že bychom uměli vysvětlit potom těm ostatním desítkám a stovkám obyvatel v Kralupech, proč jsme teda hospodařili tak, jak jsme hospodařili. Předloží nějaký materiál za zastupitelstvu, který bude odpovídat na ty problémy, které tady vidíme. Příspěvková organizace Plavecký bazén předložila zastupitelům návrh investičního záměru na rekonstrukci koupaliště a návrh poptávky na vypracování projektové dokumentace. Tomu koupališti věnujeme pozornost dost dlouho, ale výsledek je prach mizerný zatím. To, co vám tady chci předložit, je konečně splnění podmínek pro podání žádosti o dotaci na rekonstrukci toho koupaliště. Současný stavebně technický stav koupaliště je v rozporu s požadavky vyhlášky, stanovující hygienické podmínky provozu takového zařízení. Projektová dokumentace bude součástí žádosti města o získání dotace na rekonstrukci koupaliště. Podmínkou pro podání žádosti o dotaci je také souhlas zastupitelů s investičním záměrem rekonstrukce koupaliště, což bylo odsouhlaseno. Na veřejném zasedání dostali samozřejmě možnost také občané vznést své dotazy a připomínky. Paní Alexandrová se ptala na osud domu v ulici 28. října, který je bez omítky a čeká se na jeho statické posouzení. Odpověděl pan Sypecký, omítka se může zhotovit až po statickém posouzení a zajištění domu. Pan Herbek upozornil na dům číslo 952 v Přemyslově ulici, který dělá ostudu celému městu. Dům hrůzy stojí u vzorně upravené komunikace na příjezdu do města, zatím se však nepodařilo motivovat jeho nájemníky ani k minimální péči o své příbytky. Pan Sitař protestoval proti umístění parkovacích hodin u kostela, které podle jeho názoru odrazují zákazníky od zaparkování a nákupu ve zdejších prodejnách. Parkovací hodiny jsou od začátku trnem v oku zdejším obchodníkům, kteří tvrdí, že jsou v nevýhodě oproti supermarketům, jež mají k dispozici velké parkovací plochy bez poplatku. V současné době stojí půlhodinové zaparkování v centru Kralup 5 korun. Pan Citař navrhl zavést první půlhodinu parkování zdarma. Pan Materna a pan Hejduk odpověděli, že návrh projednají v dopravní komisi. Pokud by se však tento návrh realizoval, těžko by tu někdo za parkování platil. Při vynalézavosti našich lidí ke spořivosti ve všech oblastech bychom asi těžko hledali řidiče, který by neparkoval po půl hodinách zdarma, ale zaplatil by za delší parkování. Ředitel technických služeb uvedl, že zisk jednoho parkovacího automatu je přibližně 100 000 korun ročně. Zastupitelé se však chtějí tímto problémem vážně zabývat, aby parkovací hodiny nepoškozovaly zájmy obchodníků v centru města. Při řešení majetkoprávních záležitostí se zastupitelé pozastavili u záměru města odprodat zhruba 290 metrů čtverečních z areálu hřiště u základní školy Třebíského za účelem rozšíření sousedního pozemku.
Pečlivě zkoumali, zda je zadní část hřiště skutečně nevyužívaná a jestli ředitelka školy s odprodejem souhlasí. Nakonec odsouhlasili prodej pozemku za vyšší cenu s tím, že získané finanční prostředky budou účelově využity na úpravu hřiště školy. V prostoru věnovaném připomínkám zastupitelů požadovala paní Brixová zhotovení zábralí ke schodům na hostibejk a opravu rozbitých zatravňovacích dlaždic na parkovišti u nádraží. Paní Holeková se ptala, proč se neopravuje cesta podél Zákulanského potoka na Hurce, která byla plánována. Pan Cipecký odpověděl, že v tomto případě rada města zrušila výběrové řízení, protože firmy nabízely provedení opravy za příliš vysoké ceny. Paní Blažková připomínkovala nepořádek kolem supermarketu Penny.